je ráj, Ferrari je děs. 300 000 Italů a jinak řeknul pes. Doly, hutě, plno rtutě, samý understeer a stres. V meglu Kimi Ahmed, Ferrari je prd. Prostě kde nic není, tam nebere ani smrt. Že já hlupina, stará kolena, jsem tu takhle stvrd. Ferrari už spadne za chvílu, všude kolem plno debilu. Na Hungaroringu jeden velký chlív. Louis též už není jako dřív, jen ten Charles, ten má pořád drink. Dáš si Z2, Z3, asi loser nebo king. Nejdůležitější ze všeho je správný marketing. Ferrari s 3 vykřičníky. Ferrari, to není Nairobi. Ferrari vítá brigádníky. Ferrari, kdo robi za roby. Když chceš vyhrát, musíš na to srat. Musíš něco vydržet a furt nepiskovat. Bílý medvěd též nenadává, za závěje a chlad. Alonso je tam, Alonso je zpět. Když tě to tu cipe nebaví, tak můžeš jet. Jízdenka do Alpinu z bagetů za 1800. Ferrari s 3 vykřičníky.